Zdravím vás, lidičky, já vás vítám u našeho pořadí již pátého dílu ze světa Final Fantasy 2. A my jsme objevili tu bednu. A vlastně se nám to vůbec nevyplatilo, protože tam byly akorát lektvary Fire Resistance a Regeneration. Bylo jich tam, myslím, že 5 nebo 6. A přišli jsme o ty naše zlatý oenchantovaný věci. Takže se to vůbec nevyplatilo tam chodit a celou tu lokaci už máme pravděpodobně prochozenou a všechno jsme prozkoumali, tak teďko míříme do nový. A CDčko máme u sebe, máme takový ty důležitý věci jako jídlo a tak. Je let. No, se povedlo. Loďka. Dobrý. Teď jsme v zimním biomu. A tam je moc těch. Ale tamhle bedna, vlevo. A i tam je. Jo, podívej se nad nás. Wow, takže další, no tak asi takhle to bude v každém biomu, no, jak jsem si myslel. Bude něco nahoře. No, já nemám místo. No taky ale ne, ale tam, uděláme tady, si, protože je tady světlo, tak si tady uděláme ten... To právě. Tábořiště. Takže nějakou hlínu, kde jí mám tady. Je, ale my tu nebudeme moc pěstovat, ono nám to bude mrznout. No to fakt. Možná tamhle v té vodě, no už mi došla hlína. No to je jedno, uděláme tady nějakou bednu. Máš dřevo? Mám, vydrž, já mám i bedny. To je spawner, pojď na slabé, jsou spawnery. Já nemám krumpáč. Už to rozbím. Bacha, utíkej, TNTčka! Mě to laglo, nevím, co se stalo. Já jsem umřel. Naše věci. Ne. Takový pasti, to... Ono nic nezůstalo. Absolutně nic, hlavně z toho spawnu, než se to tam naspawnuje. My jsme byli ve dvojici nebo ve trojce? Doprava. Rovně jsme šli tamto, co máme prochozený, tak doprava. Jo, takže tady. Takový pasti tady na nás, no tak... No. Takže vem dřevo, jestli si to někde povede. Ne, tamhle je, dobrý, nemusíš, ale... No vlastně... Tam budeš muset jít, protože já nechci tady přijít o tyhle věci. Že tak já jenom, už jdu tam. Jenom... Tyjo, tak to bylo teda brutál. A nic tu nezůstalo po tobě, hele. To si děláš, ježišmarja. Já jsem byl plnej, tyjo. Já jídlo mám, melouny a tohle, ale... Ono to tu nepůjde pěstovat, protože to všechno zmrzne. Ty, ale kdybys to viděl z toho mýho pohledu, já jsem to rozbil a tam spadl ten štěrk na to, ne? A úplně to TNTčko tam začalo blikat, jo, já jsem se strašně lag zase. Jak minule, ty. Je to laglo, no, na chvíli a... No mě taky, ty, úplně... Teď jsem neviděl, jestli jsem mrtvej, nebo ještě žiju, nebo co se děje. Jo, to je ve strašný vejšce všechno, oni tady jsou mraky jako mé na podlaze. Zase 135. Jo, takový kráter. Až na vedrok. Hele, tamhle jenom, jestli bys nedoběh natěžit nějaký dřevo na bedny jenom. Jo, už jo. Já tady zatím postavím aspoň nějakou zem. Nebo to uděláme v té díře dole. Ne, to je blbé, ne. Tyjo, všechno železo. My zas nic nemáme, ale absolutně nic. No, že to jsou nejlepší díly takové.
No tak to je teda, to je úžasný úplně. V jednu chvíli máš úplně všechno, že nic nepotřebuješ, a v druhou chvíli nemáš absolutně nic. A hned ta první bedna, ty musí být. Aha. To mám ani neviděl. To aspoň jednu bednu by to chtělo. No. Já nemám fakt ani žádný jedno dřevo, já jsem tady udělal crafting table a ten už to taky není. Koukli jsme se do té bedny? Do které? Jo, jo, tam byly dvě jabka. A meč s nějakýma dvěma enchantama. A tak. Což nic tak strašného. Já už to nejde běhat. Ale já mám 58 melounů a 37 chleba a semínka mám pouze chlebový. No vlastně i melounový, když rozbiju ty melouny. Nebo pšenici, no. No co to je, obilí. Silverfish, this is all like. Co je? Silverfish. Hlavně neumři. Proč zrovna TNTčka? Proč tam nemohlo být cokoliv jinýho, abychom si to zase sebrali? Třeba milion silverfish. Takovýho železa. Ty jo. No už tu máme pěknou plochu. Tak. Poslední kubl. A my nemáme nic. Pojď, pojď. Mám jen dva kousky, snad to stačí. 8. Máš tu někdy crafting? No, on se rozbil. Takže budu muset ještě pro dřevo. Tady se musíme pak vyspat, ještě než se někam vydáme. Jo, ale tam je to pěkný, nahoře. Není noc. Není noc, no. Bude za chvíli. A já tam nejdu, až bude noc, až se vyspí, tady chodí furt takovou dálku. A asi počkáme minutku, no. A tamhle půjdu radši jenom s krumpáčem, tamhle doprava, protože tam bude něco podobného. Mám hlínu, chceš jít? Hlínu tady můžeš... A jo, tak... Zkusíme si tady udělat nějaký políčko. Že ono to bude mrznout, co? Já to posadím tady. No počkej, ne, když tam dáme torčky. No ty jsem to chtěl říct, no. Tak si to uděláme tady. A, už ležím. Chvíli počkám. Tak, a máme malý políčko. Tady bych dal vodu, takhle. Dobré, lehni, lehni si. Je, jak to zase ležíš divně. A ty tež tak nějak divně. Nohy na polštáři a tak z boku si. No, no, no. No, tak když tak skoč aspoň pro jedno dřevo.
Já jsem to dřevo získal tím, že mi tam bouchl creeper. Já ti nehodím nic, protože nic nechci nemám. Zatím nic. Torčky, ať se nám tu nespawnujou. Spider. Uj, nech mě být. Tralala. Nemáš brusle, že bych si tady zabruslil? A mám. Já to tady nějak obestavím. Jsi opět umřel? Arčic. No, bez dřeva nejsou ani koláče. Kdyby byly povidlové, tak já ani nechci. Tak tvarohové. Jo, tak ty jo, ty si dám. Kam ty jdeš, zombí? Tohle není pro zombíky. Prčic. Tam je nějaký spawner, ne? No, já tady dělám nějaký osvětlení menší. Se nám tu nespawnujou. Tady to bude docela těžký, tady bude furt tma, kvůli tady tomu UFU. Máš místo vinvo? No, asi tak dvě. Počkej, ještě tady, ať nám nelezou. Mapa. Kam jedeš? To bylo v té truhle tam vedle. Kam jedeš? Jo, tak nemám místo, počkat. Proč nemám místo, co zahodím? Jeden slab. No. Takže co? Máme dřevo? Nemáme ještě dřevo. Já se podívám na mapu, když tomu vůbec nebudu rozumět. Hele, to je area 7 tohle. A ono to nejde nějak moc přečíst. Tam chybí, ne. Tam chybí písmenka. To je nemožné se dostat k dřevu. Jo. No. Tady nerozumím nějakým... chybí písmenka. Nebo jsou takový poloviční. No takový spawnerů tady zas. Můžeš říct, že tady fakt nezískáme dřevo? No já nejsem schopen prostě vykutat jedinou kostku. Ty dvě kostky, co jsem měl, tak to zničil creeper. A to zkusím obejít celé. Mám dvě torčky, tak nějak popoběhnu dopředu a hodím je tam, ať nám sem nelezou ještě. Je, tamhle na mě koukají vokatý. Vokatý pavouci. No, tak tady bude potřeba hodně torček. Protože tady je tma jak v Array 7. Nesekej se. Jenom jedno dřevíčko potřebuju. Nebo dvě. Vydrž, já se tady snažím. Jo.
Keleton. Piju tě dřevem. Možná. Jo. Já fakt ti nijak nepomůžu, protože o to nechci přijít, no. Oje. Glowstone. Tady máte glowstone. No to jo, za mnou nepůjdeš, ani náhodou. A mě nemáš. Ještě dostaneš, ještě. Já si nic ani udělat nemůžu. Co, už se ti něco povedlo získat? Jo, už jdu zpátky. Aspoň něco malinko. Aby jsme měli bednu, to tam uklidíme a půjdem hledat aspoň uhlí, no. Protože tady bude torček potřeba jako něčeho, nevím čeho. Takže, tady jsem zabral bednu. Ty jsi našel i bednu, jo? Fire resist, není potřeba, to tam dám. Houby. Houby nám tu, by tu měly růst, viď, vlastně. Jo. Leby jsem přinášel. Takhle melouny. Melouny, vlna. Houby, tohle to nepotřebuju. Nic nepotřebuju. Taky ne. Jo. Co potřebuju, jsou semínka. Tyhle ty. Já potřebuji tyčky. Tyčky a z tyček udělám motičku. Moc hlíny nemáme teda, no. Lepší než nic. Aha, počkat. Dělám blbost, protože... Tady není torčka. Když sem dám torčku. Je, já spadl. Já chci nahoru. Nahoru. No hele, já tady udělám takovýhle malinký políčko. Aspoň na ty melouny zatím. Jo. Maličký. Hlíny mám akorát 14. Ne, tak 13, já už jsem jeden vykopal. Takhle. Ještě jednu. Hurá. Tohle. Sem. Tohle skopu. A dáme si tady melouny. No, tak tady máme 6 melounů zasazených. Já to ještě zasadím přes tu moučku. Tak.
Tady nám to snad nezmrzne už. No, nemělo by. Tady budeme mít melouny, semínka uklidím, chleba si nechám, CDčko sem dám. Co dál? Tady je liána, kdybychom něco potřebovali, plot, klej nechci, když... Z toho si pak budeme moct udělat bloky. Tady vyrobím ještě pec. Pec. Tohle. Kuře sem dám, tohle. Jo, tady je hlína, hele. S nějakou ještě našel. Zdrej. Tak aspoň takhle, lepší než nemít vůbec nic, jak na začátku. Tady zasadíme zase obilí. Tak. Tam ne. Tak. Už nám rostou melouny. Kde? Tady u baráku máme melouny. A rostou? No, už vyrost. Jo, to je dobré. Teď mě to laguje. To ne. Nelaguj. Nelaguj. Dobrý. Melouny rostou. Tak. Je pecička. Línu to uklidím. No a co teď? Já jdu někam asi za tebou a něco to... Možná tamhle tu bednu si proskoumával? Jo, vidět jsem tu vlevo, jo. Jo a kudy jsi, kam jsi, kde jsi? Už, já jsem se víceméně obešel. Hele, uhlí tu vidím, tak vykopu uhlí a udělám si torčky. A chtělo by to najít nějaký nový zdroj něčeho. Tady asi nebude. Co? Tady asi nebude. Myslíš, že by tu nebylo ani železo? Tak... Kdyby sem šel někdo ze začátku, tak by taky potřeboval něco, tak tady snad bude. Doufám. No, zvířata tu budou asi těžko. Když na mě útočej... To je... Tady něco je. A to chci jenom vidět. Co to je, co to je? Mapa? Nic. Sporádio. Jo, to je zase název areji a já utíkám. Ježiš, proč neutíká? Ještě, že to nebyl Cave Spider. To ale tady je pěkně, tyjo, těch creepů a všechno, ty jsi umřel. Nic, to je pravda už. Nelaguj. Uprostřed je hodně spawnerů, ale hodně. Tak jak to bylo na té pyramidě obracené, co? Je... Oni mají spawnery, oni jsou na těch stromech. A mě to seká, já nevím proč. Ne, mě to spadlo. Já se omlouvám, že mi to opět spadlo, ale já jsem byl pořád línej si nějak nainstalovat ten novej Optifine. A tamhle oni mají na těch... Hele, ty vyšší stromy tam mají normálně spawnery, protože tam na mě skákali z vrchu. Se vracím, mám nějaký... V jedné tohle jsem našel... kamenné nářadí. A kamenný železný by to chtělo. Už máme dřevo 30 dřeva. Očičko. Dám si očičko.
Já to jdu nějak někam. Jak je to velký dozadu? Moc ne, tady to jsem viděl malý, spíše nahoru to vede moc. Tam bude ten velký ostrov, no. Já jdu takhle po torčkách, nebo dělám tu takový ty kámen a na to torčku. Ještě tu jsou nějaký uhlí. Jo, uhlí tu je, takže aspoň torčky budeme mít, které budou tady úplně určitě potřeba nejvíc. A tu si byl, viď, ze zádu, jak je bedna, takhle. Tamhle mi zase chybí čank. Atentát zombíků se skeletonem. To víš, jo. To víš, že jo. Ani náhodou. No, tak není to tak velký, to prostě takový ostrov, no. Dva skeletoni. Tady koukám, že zabil creeper, že se tady vybouchlí. Hele, bedna. Tady jsem prolez, takže nikdy buď nic nebude, nebo vlastně nebude. Myslíš? No asi jo, jako asi si tu byl, ale... Jo, tady je ledr věci. Tam se nebyl. Teda tady je. To je čeština. Tady jsou. Hele, víš, že... Jo, tady je ten hrad, nebo ten, ty spawnery. No, uprostřed. Teď mě trošku obelstili creepři, naběhli na mě dva ze předu, já jsem si myslel, že jsem v pohodě a mezi ním dva ze zadu. Ale naštěstí se mi nic nestalo. Hele, půjdeš ke mně, já ti hodím věci. Já jsem se dobil na jeden strom vysoký. Aha. Já si udělám další torčky, jo, třeba. Dřevíčko, tyčky, uhlí, tak a mám 37 torček a jdu osvětlovat. Jo, ale teď jsem docela obklíčený, docela hodně. Mně se rozbil meč. Musím se vrátit a udělat si novej. Poslední železný meč. Myslíš, že takhle zepředu jsou jenom dvě bedny? Šel jsi jakoby z pravý strany? No, jo. Tamhle ty jsi teda byl a tam bylo co? Tadyhle vepředu taky, jak byly ty TNTčka akorát jakoby vpravo. Myslím, že ty věci kamene. Jo. Já si udělám radši dva meče. Dva meče. Tady jsou ty ledr věci. A nevím, jestli ti je brát, nebo je ti je tady nechat na začátku, já nevím, kde jsi. Na jednou ze stromu. No. Ne, vezmu, já se pokusím neumřít. Sníh už na tom stromě. Bloky bych potřeboval na torčky. Ze sněhu můžu dělat bloky. My nemáme bloky, já si vezmu
Já nevím, z čeho dělat, já si vezmu clay. Toho, ze sněhu. Jo, vlastně to je fakt. No tu chci osvítit. A tu už je slabý meč. No, tak my budeme muset rozbít ty spawnery. A možná tady seš u toho stromu, co? No. Tam, kde je děravý ten strom nahoře, tak jsem já. To bude, jo, to je ono. Já nevím, mám jít za tebou? No, můžeš. Tady, tam na mě ale od někud z prostředka skočil creeper, tak a. A vůbec nevím, jak za tebou. Si pod sebe dají házet bloky, protože nebylo kaj uhnout. Já jsem to jenom kvůli tomu dřevu. Tam jako nechoď... nic není, nemám tam teda chodit jen tak. Nechoď no. Tak já počkám tady dole. Dám ti ty věci a zkusíme... zkusíme jít do toho středu. A tam zničit ty spawnery a podívat se, co tam je. Ne, to už jíst nebudu. Sníh, sníh, sníh. Tak. No, tam by něco mohlo být aspoň, aby jsme měli nějaký ten základní materiál. Tady u těch spawnerů. Ježiš, ne, creeper. A tu jsem v obklíčení. Tyjo, teď jsem co? Teď, jo. Tak to zdrhám. Jo. To je nebezpečný. To je hodně nebezpečný. No, pěkně to za tebou jde. Sakra, já tu asi možná umřu dole. Drej pryč. Jo, zapte se. Jenom do sebe. Dobře, sejmul jsem je. A ještě šli do sebe, takže to mi dost pomohlo. No. Kde ty jsi? Ty jsi pořád kutáš dřevo? Jo, já už klesám dolů. Tak pojď, protože já už jsem tady docela dost hodně napadán. Takhle tady udělám crafting table a jednu bednu, ať máme když tak radši na jistotu něco tady schovanýho, kdybychom něco no, našli. Ale půjde creeper, tak je to k ničemu, jo. No, tak... Jenom takový ty věci, kdybych bychom věděli, že možná umřem, tak to tam hodíme. Endermani, endermani, nemám je rád. Creepřík. Hmm.
Pojď. No. Ale já jsem... Jo! Jo, teď jsem se lék. Mě pronásledoval. Mě tichý jak špion. Nic, jsem dole. Vrátíme se. Já jsem tak kolem toho středu to osvětluju. Aha. Já to tu všude možně... A tady nejdu, tam jsou endermeni, já je nemám rád. A oni mě taky ne. Možná někoho přivedu. Tady ti nahážu brnění. Au. Uhlí. Ježíš. Maria. Co je? Jsem zase tam jsem zpátky vrátil ty vytěžené stromy. To víš. Někdo je za mnou. Ne. Ne! Pomož mi! Tady je. Pomoc! Pojďme se vrátit, já mám stack dřeva. Stack a půl. Jo, já nic důležitýho nemám, já tu počkám na tebe. Když tak můžeš vyrobit meč a krumpáč. I když já vlastně taky. Ne, nemám kámen. Já ho tu natěžím. A teď mě sem skočí creeper, už to vidím. Silverfish, oh, ty kráso. Takových silverfishů jsem nakop... Hele, tak nekopej radši kameny takhle na těch skálách, vypadá to, že je to plný silverfishů, že na okraji jsou... Tyjo. Že jenom na okraji jsou ty kameny. No jasný, no to jo. To víte, že jo. Pojďte dál pěkně. Jo, tak... Teď jsem úplně... Uprostřed... Čulaj, kolik jich je. Teď jsem byl úplně napadnutý celou... Celou nemrtvou armádou. Mě se tady rozkop jeden kámen a mě z toho vypuklo aspoň těch 10 silverfishů, tyjo. Vy creeper? Bom. A další za mnou, no to jo. Ty mi dávaj teda. Ne, on zničil tu bednu. To nic nebylo. Ale zůstalo mi tohle. Meč. Krum. Ne, on je za mnou. On je za mnou. On je za mnou. Pacha pavouk tady vyjde někde asi. Odkud? Takhle tady dole je. Jo, dobrý, on nás nevidí. Meče mám, krumpáč mám, lopatu si radši taky udělám a sekerku radši taky. Aha, čekat, takže tak, tak. Je! Yeah. Kde se tu berou? Nespravedlivý. On bouch přímo u mě a naštěstí jsem to přežil.
Tak a mám i sekerku. Chceš torčky? Jo, tady je silverfish, tady v tom. Jak to víš? Že se těžko kope. Tady, no. Počkej. Tady není. A tady je, sleduj. Ne, teď se rozlíhnou všude. Zabij ho. Dobrý. A jo? No, tak to radši to fakt nekope, nebo to tady celý pukne a... Ne, jak já poznám, v kterém je. Hledej k nám na návštěvu zombík. Máš ty torčky? Nějak házel? Jo, 20, myslím. Tak jo. Bacha, creeper, creeper! Tak pojď do toho středu, osvítíme to a zabijem to a rozbijem to. A vyhrajem to. A budeme nejlepší. Nice. Jo. Jo, těch je. Je tam byla nějaká díra ještě. Už mě kous, už mě kous. Už mě kous. Au. Au. Já jsem tam naházel nějaký torčky jen tak narychlo. Jdeš. Dále. Co? Co? Chvíli počkám, aby zmizel. Aby zmizeli zase. Mám šípy, ale nemám luk. Aha, tady mám ještě. Takhle. Tak. Bloky. Bloky. Máme bloky. Uhlí. Kde je? Tak zákeřnej ten cave spider. Spočkám, až se mi doplněj a zase tam naběhnu a pokusím se něco zničit. No, to by se nějak nedaří. Měl si chci vzít svoje věci, že jich tam je tuna. To jsem blbec, proč tam chodím, když mám dvě srdíčka. Vůbec nevím, kde jsi umřel. Víš, jak je jedno zebra, to oni se znova ruší ten despawnovací čas. A to už asi nemůžu si proto zajít. No, vůbec. Cave spideri. Ty skeletoni. Hele, truhla. Uhu. Do mě. Sakra. Co to bylo, takový lák? Je našel CDčko, ale to se nesmí používat, co to zdroplo z creepera. Tu nic není, tam bude past. Jde mě si tady vzít pár věcí svých. Dáme si očičko smažené. Oh my God. Co? Co? Podvádí. Já jsem tady úplně napadán celýma armádama.
Jo, to ne, to nejde. To prostě nejde, to je opravdu hard. Ne, ten je kousne, já jsem mrtvej. Luck. Ty se tam nedostaneš, ale. A to prdím asi. Dojdi tady, kde jsme měli tu bednu a crafting table. Ale já tam ani nedojdu. Ty rány, já už mám dvě srdíčka. Tyjo, teď jsem zvolený. Já tu taky přežívám jen tak, tak tyjo. Uf. To je teda hard, hard, hard. Kariš. Můj další meč. V háji. Ne. No chodíš a všude to bouchá. Ano, a já házím torčky, kde se dá. Já taky no. Mi připomíná, že bych si mohl další udělat. Zber to. Ne. Kdo mě střelí, já umřu. To je strašně. Strašně těžký. Já si vůbec nemůžu ani doplnit životy kvůli ním. Počkám, až se mi doplněj. Protože tam potřebuju naběhnout, hodit si tam bloky a rozbít aspoň něco. A udělat to takhle na párkrát. A tady se poleze nahoru, hele, po stromech, po těch úplně ve středu, ale nejdřív musíme rozbít ty spawnery, kdo mě střelil. Kdo to byl? Přiznejte se. Tady je. Tak ty mlčíš a neodpovíš ani a střílíš si do mě. Co? Já si říkám. Že tady do mě si střílí jen tak, ani mi neřekne, že to byl on. Tyjo, tyjo, já umřu. Jak vypadáváš? Vypadávám? A? Je, já jsem spadl do ty díry. Tyjo, já jsem obklíčen. Jeden hit a umřu. A já jsem takzvaně v dupě. Co mám dělat? Koupit si medvídka mývá. Ten by mi pomohl. O. Pomoc. Ne, za mnou je creeper. Je zajímavé, jestli tady ne, jsou... Ne, mě zabije. Moje věci. Cože? Moje věci. No, to už asi zmizeli, co? Asi jo. Já se vůbec nemůžu dostat k tomu středu, tyjo. To nejde absolutně. Jako šlo by to, ale já bych umřel. Už jsi zase mrtvej. Mě zajímalo, odkud vždycky na mě vyleze nějaký ten skeleton. Tady je to osvícený dost? Snad. Až pak na Joura. Přestaňte se spawnovat. A ty mě už neužírej. Co to mám tady? Instant damage. Umři. Tak
Nic. Ono jich je hrozně moc, já nevím, co mám dělat. Já se to nemůžu dostat. Tady na spawnu, dokud se... Ne, jde spawnu. Teda na spawnu, tam, kde máme... No, co by všechno přede mnou. Kde? Skeleton. Druhý skeleton. Ne, už je tu, už, je, už jsou tu. Už jsou tu. Rozbil jsem dva spawnery z celkových... cca 10. Tak málo vydrží, ale tak hrozně umírají. Kde ty šmejdí? Hele, je tam nějaký meloun? Kde? Na spawn... na... u postele. Jo, 4 kousky. Ty krás, no to ne. Jedno kousnutí a jsem mrtvej. No to ne. Doplň se, doplň se, doplň se živote. Ne, prostě ne. Já se tam krok po kroku dostávám, ale s takovou obtížností, tyjo. To už tam ani těžší být nemůže, tyjo. Ne, Enderman. Moje věci, dejte mi je. Tam jsou někde moje věci. Jo, vidíme. Jsi to sebral? Jo. Helmo. Já se tady za barikádu prostě. Nebo taky ne. Já jsem u středu, no, byl. No tam jich vylezlo, tam nejdu. Já nemám meč. Já nemám meč. Já nemám meč. To čís. Ty spawnery zničit, jenom ty spawnery, ty jo. Takže takhle si udělám crafting table, protože tam je Enderman, k němu nejdu. Aha. Takhle, takhle. Tyčky. Meč. Ještě jeden krumpáč. Ale já jdu na ně. Normálně na ně zase skočím. To by se... Ty kráso. No tak to je pře... Cave spiderováno. A jak to, že mě vždycky ty caves kousnou, tyjo, a od těch druhých se dokážu udržet? Tuším. Tady od těch ne. Doprčic. Tam je strašně cave spiderů v prostředku.
Tam se vůbec nedá dostat. Ale absolutně vůbec, tyjo. Dá, že počkáme, až se prostě zmizí. To se mnou to tady hýbe, jak. Jde za mnou. To mě, ne, teď jsem neviděl mu do očí, nemůže mě. Snad ne. Já tady postavím druhý barák. Takhle nějaký provizorní. Aspoň takový malinký. Tohle CDčko zahodím, když se nemá používat. Tak. No. A teď jde do mě, hele, zase mě určitě kousne, určitě, no, prostě já to nechám. Vlastně to ubere úplně všechno. No, to víš, že jo? Mě to zase dá půl srdíčka. No, skoro. Běž ode mě. To není možný tohle už. Kdo mě zabil? Jak mě mohl zabít? On mě zabil Cave Spider. Já se na to vyprdnu. Mě zabije Cave Spider prostě tak, že mě kousnul. A už tam jakože nebyl. Byl mrtvej a já jsem měl na sobě ten jed a najednou jsem umřel. Je podvod. No to byl další, on to byl druhý. Umři. Co? Ne. Já už nic nemám. Já zase nemám meč. Teď jsem si udělal meč a už zase nemám. A tamhle ten šmeň se posunul zase k mojí krev. Kraft? Bedně. No. Že opět si musím dělat kraft bednu dál. Mí zase ukradne, že jo? Už mám tady halušky, úplně si myslím, že na mě nabíhají a já... No, tak už asi vím, kde je CDčko. Fakt? No. Tam v té díře, jak jsi říkal, co je z obsidianu, vedle díry, vedle toho středu, kde jsou DHFO těch spawnerů, jo, tak to vede někde tam, no. Cesta dolů, tak točí ta, taková spirálovitá, a tam je... Láva teče prostředkem teda a jde tam vidět k takové kraje té místnosti, kde bývá většinou to cedlo. Jo, a tam to bude hodně hardcore teda, no. No, jsou tam i gas spawnery. Yeah. No já je slyším, no, teďko. Mohl jsem tam naspawnoval asi, jak jsem tam byl. Tak to je vážně pěkný. A jdu útočit, já jdu útočit. Já nemám blok, už nemám blok, připravený. Thank you.
Ale zničil jsem dost těch, dost spawnerů. Už jsem se tam dostal na takový místo, že se tam jenom zavřu a zničím je všechny. Teď se mi to snad povede. Teď už to musím dát, protože... Oni jsou venku ty gásti, oni tady někde střílej. A? Málo místa na disku. Hele, už asi ukončíme tenhle díl, protože mě vyskočilo, že mám málo místa na disku. Jo, dobře. A já už jsem tady stejně toho, z toho úplně... Nešťastný. Budem pokračovat v příštím díle, kde už snad rozbijem ty spawnery a uvidíme se teda u dalšího dílu. Dávejte zase komenty a všechno. A mějte se, ahoj.